Kočičku, jdeme na to. Když bylo napsáno jakoukoliv, tak já vám nakreslím našeho Miloška. Tedy on už není náš, on už je více sousedův, ale to nevadí. Je to kocourek, který k nám přišel z ulice zhruba před rokem. Tak nějak skočil synovi do klína a bylo takový chudáček zanedbaný. No a samozřejmě my jsme tady jako nebyli úplně v pozici, kdyby jsme si mohli dovolit další kočku, ale tak takový chudáček se přece neodmítá. No tak jsme ho hnedka vzali k doktorovi, na veterinu samozřejmě. Tam se postarali, vyléčili jsme ho, očička se mu spravili, všecko se mu zlepšilo. A to je tak úžasně mazlivý kocour. No akorát se mu zalíbilo víc u sousedů, takže dneska už je víc u sousedů. Takže k nám se chodí pomazlit tak jednou za 3 dny. Ale je to miláček, úžasný. Tak já mám takovou fotku. Takže já to zkusím takhle. Tak. Tady mu dáme někde očička. Někde na hlavu, samozřejmě. Tak opět nejde o nějakou jako dokonalost tady v těch portrétech. Jo, já si prostě jdu užít to, že kreslím, protože mně je potom líp. Samozřejmě to splňuje tady nějaký účel, což je taky super. Trošku se nám to tady zase třese, takže já to zkusím malinko podržet. Tak ta 8B, to je strašně měkká tužka, takže ona umí udělat jako docela nepořádek, jo. Když se na to podíváte, tak ona se fakt jako strašně snadno rozmaže. Takže si na to dávajte pozor, jinak s ní se strašně dobře kreslí. Já mám ráda silný linky hnedka od počátku, i když jsme se na střední učili, že se má stínovat od nejsvětlejší po nejtmavší, ale mě to upřímně tolik nebaví. Takže já už si to tak nějak jako dělám po svým. Tak. Hodně kroků už jakoby tak nějak přeskakuju a ráda kreslím způsobem, že pro mě to je prostě inspirace, jo, ten tak teďka si tady už trošku pohnu. Tak, tuhle část si tak jako podvybarvím. On je sice i pruhovaný, mourovatý na tom obřím fleku, ale tak chce to nějaký základ. Teda, pardon, on není úplně mourovatý, on je mramorovaný, takže základem je zhruba ten pruh na zádech. Tak a tady je to mramorování, to má takový kulatější tvar, nejsou to klasicky proužky. Je to ocásek, podvybarvíme. Tak. Kdybyste hodně daleko scrollovali na mém TikToku, tak najdete vlastně Miloška na hodně videích, nejenom na kresbách, já jsem ho taky hodně kreslila, ale prostě videa, když byl ještě malý, rozkošný. Jo, těch videí tam hodně, takže kdo máte rád kočičky, tak se můžete scrollovat hodně, ono to bude pár set videí, sorry. Ale jsou tam, takže ho můžete najít a můžete ho poznat. Tak, pacíčky.
Trošičku to tady vystínujeme ještě. Takovej náš malý gremlínek. Tak, takhle, obyčejně. Pardon, musím se podepsat. Nezapomeňte se vždycky podepsat, když něco kreslíte. Plus, ať víte, historicky, datum, dámy a pánové. Děkuju moc za sledování. Ups. Zase příště, čau.